Staročeské máje přišly na náměstíčko na Kampě společně oslavit jak obyvatelé, tak i návštěvníci Prahy 1, a to ve čtvrtek 14. května. Je to oslava tradice jara, příchod jara. Jsem rád, že městská část tu akci podporuje už dlouhodobě a doufáme a pevně věřím, že tu akci budeme podporovat i do budoucna. Pro návštěvníky byl připraven tradiční program a také počasí se na tuto akci vyvedlo. Vystoupí tady děti z folklorního souboru, které budou tancovat tance Českou besedu, což je vlastně tradiční český tanec. Je to přes 150 let starý tanec. A dále tady bude cymbalová kapela, která bude doprovázet v průběhu celého dne. To je radost tryskající z toho, že začalo a pokračuje jaro, a myslím si, že to přispívá k takové dobré náladě. Tradiční kroje a oslavy staročeských májů jsou k vidění spíše na Moravě než v centru hlavního města. Se snažíme to podporovat v tom centru, aby ty místní, nebo i já, který jsem vlastně z Prahy původně, tak nepřišel jsem do styku s těmito tradicemi. Celá akce proběhla v rámci projektu Sousedské vztahy. Jsem ráda, že vlastně je o to veliký zájem a hlavně, že takovými nositeli té tradice jsou i ty malé děti. Vedení Prahy 1 si na tradicích zakládá a je přesvědčeno, že i tento zvyk bude obyvateli nadále dodržován. Aneta Lednová, Televize Praha.